Může. Čus lidi. Part 2. U mě to je part 2. Proč se to vždycky ruší? Určitě se připojte do naší skupiny na Discordu. Takže určitě dejte like a odběr. Jako vždy. Tady s Jindahrou. Tady budeme natáčet videa hodně. No, Honza. Tak jednou. Tady s Jindou budeme natáčet hodně videa teď, protože jsme oba takový menší youtubeři. Já slavím to, že jsem se naučil, jak se to jmenuje, prostě, jo, prostě, jsem se hodně zlepšil v youtubování, ale klesly mi 3 odběry, takže lidi, určitě to napravte. Petardy. Ten 1 bilion skin je mega hezký. Je borec. Jsou pod náma. Takže tady to je právě, kdybyste... Je. Já jsem se vypil tak fokus. Co stál? Pomoc. Jsi mrtvej? GG. Tak jo. Dostal jsem hlavu. No tak. Já jsem. Lidi. Jsou moc dobrý. Mně to nejde vůbec. Dostal z petalice. Hezky, dobré. A on mi jde dát knife. No to je cool. Teď mi nedá hlavně knife. Ne! Lidi tyhle jsou hrozně takový. Třeba by RPGčkovali. Jen hra už tam píše. Určitě to přečtěte. Dostal. To jsem další.
ty jsi umřel. No co? Teď jsem uskakoval pryč. GG lidi. A je to. Hej, what the fuck? Tak to je strašný. Lidi, tohle byly dobrý, jdeme play o gay. Snad se nám příští hra povede. Slyším tě. Tak. Jdeme arénu. Už jsem úplně přivilegovaný. Ty kráso. Doufám, že to nebudou nějaký... Ty jsi usral? No. Já jsem se zjobí. A snajpeři. No teď se zase nebudu moc teď se budu muset pořád hejbat. Jinak budu snipe jak blázen. Já hovno vím, co to je. Jeden ode mě dostal. Dostal. Dostal plný petelice, škoda. Já jsem mu mega dal. Nevadí. Jo, to je ten zvuk. Ty tam skin. Já jsem dal 72 damage. WTF. Já už jsem měl rage. Teď to neser to třeba tady. Kilo knife, já to přímo viděl. Vole, já to... Dostal jsem snipe. Ne, já už chtěl jít pryč. Kolik mu zbylo? Málo. Tak kráso. Tomu zbylo tak 5 HP. Hej, já na to nemám. Jděte vlastně někam, to mám se vám dát 2 vědění. Kdyby kosa nekosa... Tak vážně... Píp! A dostal. A já to je kurňa.
vyjedeme poslední kolo a video skončí, takže tak. A zatím čau.